Jinak tam jsou takové voloviny, bádání, hledání. No. Rozkoumanou věc, začne kopat, vyjme vykopávku. Myslíte se, tu jsou vaše odpovědi, teď pláčí. Hledání tématu, kritika tématu. Synteticky zjišťovací, výzkum, kontrola, přednesení. Vy si tvoříte vlastní věci, toto čerpání z historických pramenů, prezentace, tu jsou dva postupy správně, nález dokumentace, zveřejnění, to je všechno. No, tu je jeden, to má dobře. No, a aspoň dobře postupy. Má dobře postupy. No, neskutečné voloviny. A to je první otázka. Jdeme na další. Úplně tragické je, že neumíte časovou osu, na což se vás upozorňoval. Rozdělení dějin. A oni mi tady píšou takové voloviny, jako rozdělávají na střední doba, kamenná, neolit, eneolit. No. Ještě to dělí teda neskutečným způsobem, protože to jsou totální voloviny. Oni tuším napsat dobře jenom pár lidí, co by to rozdělilo dobře. Teď si kreslí, ne, tu časovou osu. Aha, tam máte 3000, já jsem vám dostal 3000. Já jsem se asi spadl do studiu, tak to je 3,5, ale to je jedno, to už není tak důležité. Ale říká chronologie, sfragistika, diplomatika, genealogie, statistika, demografie. Vy to tam máte. No ale vy píšete, mě zajímá to, co pomáhá, to jsem se, ne, mě to nezajímá, mě to zajímá, ale na to jsem se neptal. Jo? A úplně snad ten Schiller u takových věcí, no tak hrubé neznalostí, tak to už člověk přejde, jo? Že teda jste se neučili, že jste se na to vykašlali, ale kultury. No to tam jsme Schiller, ještě kolega Vatrla, který také učí dějepis, tak jsme u toho zuřili chvilku plakali, chvilku se smáli, protože to, co jsou studenti schopni napsat, to je něco neskutečného. Jo? Tak a kde vypíchaná keramika? Zvoncové nádoby. Nálepkovité nádoby. Kulovitá síly. Menigry a dolmeny. Tak to jsou nálepkovitých zvonů. Já vás nechám třeba i 10 propátů. Buď se začnete učit a začnete se chovat jako studenti gymnázia, tedy svým přístupem ke studiu, nebo běžte rychle na učiliště. Tam po vás nebudou toho moc chtít, tam můžete dělat blbosti, jo? V celé třídě přálo 30 studentů, 2 jedničky, 6 dvojek, 7 trojek, 13 čtyřek a 2 pětky. To je oprava.
ze stejného tématu, který jste se měli učit na podruhé. Průměr je 3,23, je sice lepší než byl ten první, ale to je zásluhou tady od studentů, kteří tentokrát přišli a zvedli vám průměr tím, že dostali 2 jedničky. No, vám velmi brzy asi